Vítám vás u prvních videonovinek roku 2020, roku vyznání a služby. Informace, které pro vás dneska máme, můžou vyvolávat dojem, že to bude spíše rok konferencí, protože vás pozvu hned na tři. Jdeme na ně. První z nich se bude konat už tuto neděli a bude to modlitební konference. Jako každý rok touto konferencí zakončíme alianční týden. Tématem pro nás bude motto Benedikta z Nursie Modli se a pracuji. Jak toto heslo uchopit v roce 2020 nám poví Marián Kaňuch, ale budeme se hlavně modlit. Sejdeme se v Třinci na Hutníku v neděli 12. ledna v 15 hodin. Jako další je připravena konference pro pracovníky s dětmi. To pro vás chystáme ve spolupráci s dětskou misií. Tématem bude otázka svíce nebo ohňostroj. Konference se bude konat v sobotu 18. ledna v Komorní Lhotce od 9 hodin. Pozor, registrace je možná pouze do neděle 12. ledna na stránkách dětské misie, tak si pospěšte. A pak už se nám taky blíží každoroční konference pro muže. Ta bude stejně jako vždycky v Třineckém kině Kosmos, letos v sobotu 8. února od 7 hodin 30 minut. Hlavním tématem bude tah na bránu. Jako vždy se můžete těšit na genderově naprosto nevyváženou atmosféru, zajímavé řečníky, boží oslovení a taky spoustu legrace. Registrujte se do 2. února na webu kpmscaf.cz. A to je z dnešních konferenčních videonovinek úplně všechno. Pokud se něco zajímavého chystá u vás, napište mi o tom a sledujte naší církev na Facebooku a na našem webu. Brzy opět na viděnou.